Dobrý večer. Úterý 8. října a jasné zprávy pro vás. Rok před volbami začínají provládní novináři a komentátoři upozorňovat na faktory, které mohou překazit premiéru Fialovi opětovné volební vítězství a spekulují o tom, co mají spříznění politici dělat. Takže aby mohl po příštích volbách Fiala dál vládnout, je prý nutné, aby se do sněmovny dostali znovu Piráti, aby se nespojila mimoparlamentní opozice a aby se do sněmovny nedostalo Stačilo Kateřiny Konečné. Fialovo vítězství by také mohla ohrozit Kalouskova případná nová strana, která by oslovila nespokojené vládní voliče. A konečně, liberální komentátoři radí Fialovi, že musí získat zpět ztracenou důvěru občanů. Dodáváme, že vzhledem k tomu, jak vláda lže a jak se propadá ekonomika, bude Fiala zpět důvěru získávat těžko. Navzdory spřáteleným médiím. Platy vrcholných politiků by mohly příští rok vzrůst o více než 13%. Například premiér nebo předsedové parlamentních komor by poprvé přesáhli měsíční plat 300 tisíc korun. Změny přichází po zásahu ústavního soudu, který zrušil předchozí snížení platů soudců a návrh novely zákona vrací výpočet na dřívější úroveň. Zatímco platy politiků rostou, občané čelí konsolidačním balíčkům a škrtům, lidé odvádějí státu stále více a chudnou. Občany placení politici a ústavní soudci si zvyšují platy a stále více lidem znepříjemňují svými rozhodnutími život. Spolek pro podporu liberální demokracie miliardáře Jana Barty daroval těsně před krajskými a senátními volbami 2,5 milionu korun vládní ODS Petra Fialy. Stejnou částku spolek poslal také lidovcům. Obě strany přitom tvrdí, že jsou konzervativní. V létě se miliardář Barta setkal s dnes už bývalým ministrem Bartošem a skupinou pirátských politiků. Ti přijali také dar ve výši 2,5 milionu korun s tím, že jej Piráti použijí na průzkumy, analytika a mzdy v rámci trvalé volební kampaně. Ještě na počátku roku přitom miliardář Barta, který se zasloužil o zvolení Petra Pavla prezidentem republiky, chtěl spolufinancovat z mrtvých vstání sociální demokracie. Podle stanov Bartu v spolek finančně podporuje ty subjekty, které se podílejí na rozvoji liberální demokracie v České republice. Připomínáme, že termín liberální demokracie český právní systém nezná. Bývalí ministři Tomáš Petříček a Petra Buzková oznámili svůj odchod ze sociální demokracie kvůli nesouhlasu s novým směřováním strany pod vedením Jany Maláčové. Petra Buzková, bývalá ministryně školství, která sama sebe označuje za eurohujera, v poslední době veřejně podporovala Danuši Nerudovou. Tomáš Petříček, někdejší asistent europoslance a významného zákulisního hráče Miroslava Pocheho, se stal ministrem zahraničí poté, co prezident Zeman Pocheho odmítl do funkce jmenovat. Oba politici oficiálně odcházejí ze sociální demokracie kvůli údajnému nesouhlasu s jejím současnými směřováními. Petříček ovšem zůstává dále na výplatní pásce daňových poplatníků jako výzkumník Ústavu mezinárodních vztahů při ministerstvu zahraničních věcí. Jedná se o stejný ústav, který podle soudu neoprávněně propustil profesora Petra Druláka. Ministerstvo životního prostředí lidovce Petra Hladíka chce zavést recyklační poplatek na reklamní letáky. Politické strany a radniční listy ale mají být z poplatku vyňaty. Obchodníci a distributoři proti tomuto dvojímu metru protestují. Ministerstvo tvrdí, že volební letáky jsou informační a nezatěžují odpad jako ty reklamní. Ale politická propaganda tvoří tisíce tun tiskovin. Rada seniorů navíc upozorňuje, že 77% důchodců preferuje tištěné letáky se slevami. Opět vidíme, jak liberálně demokratické mocenské struktury nastavují pravidla ve svůj prospěch, zatímco občané nesou náklady. Návrh státního rozpočtu na rok 2025, připravený ministrem financí Zbyňkem Stanjurou z ODS, čelí ostré kritice Národní rozpočtové rady. Rada upozorňuje na nereálné příjmy z emisních povolenek a nedostatečné pokrytí dotací na obnovitelné zdroje energie, což může znamenat nesoulad se stávající legislativou. Rada označila některé předpoklady za nadhodnocené o miliardu korun a varuje před nízkou transparentností návrhu. Ministerstvo financí argumentuje, že legislativa a rozpočtové mechanismy se mohou v průběhu roku přizpůsobit. O návrhu bude ve středu jednat sněmovní rozpočtový výbor. Místopředseda rozpočtového výboru Vojtěch Munzar z ODS považuje připomínky rozpočtové rady za vážné. O záležitosti nejprve chce hovořit s ministrem financí, než poskytne podrobnější vyjádření. Český zbrojní průmysl zažívá velký růst, především díky válce na Ukrajině a zvýšeným výdajům evropských států na obranu. Export zbraní a vojenského vybavení vzrostl v roce 2023 na rekordních 60 miliard korun, což je dvojnásobek oproti roku 2022.
Zbrojovky jako Czechoslovak Group, Colt CZ Group nebo Aerovodochody mají zakázky nejen v Evropě, ale i v Asii, Africe a dalších regionech. Ukrajinský konflikt zvýšil poptávku po vojenském vybavení, přestože české firmy často vyvážejí jen malou část svých produktů přímo na Ukrajinu. Česko se připravuje na definitivní ukončení závislosti na ruské ropě. Projekt TAL Plus, financovaný českou společností MERO, modernizuje ropovod TAL vedoucí z italského Terstu přes Rakousko do Česka. Po dokončení budou moci české rafinerie přijímat až 8 milionů tun ropy ročně touto cestou, čímž se zcela nahradí dodávky z ruského ropovodu Družba, který fungoval přes 60 let. Modernizace ropovodu TAL umožní dovážet více ropy z jiných zemí, ale cena této nezávislosti na Rusku může dopadnout tvrdě právě na české občany. Odhaduje se, že náklady na ropu se zvýší, což může vést k dalšímu růstu cen pohonných hmot, a to se promítne do širších nákladů na dopravu, potraviny a další zboží. A co se dnes dělo za našimi hranicemi? Německá ThyssenKrupp může ukončit své miliardové zelené ocelářské projekty kvůli finančním a technologickým potížím. Klíčovou roli v této situaci hraje český miliardář Daniel Křetínský, který drží 20% akcií v ocelářské divizi. Křetínský údajně zvažuje, zda od projektu, který se měl opírat o zelený vodík, neodstoupit. Pokud se projekt zruší, ocelárny v Duisburgu by mohly přejít na levnější alternativu elektrických obloukových pecí. Křetínský by tak mohl přispět k zajištění levné elektřiny, zatímco uvažovaná zelená varianta se potýká s nárůstem nákladů, které mohou dosáhnout až 200 milionů eur. Pro vládu Olafa Scholze a její zelenou politiku by bylo zrušení tohoto projektu obrovským neúspěchem. Křetínského další kroky tak mohou mít klíčový vliv nejen na budoucnost německého ocelářství, ale i na celkový směr ekologie v Evropě. Digitalizace v Německu zaostává, což má negativní dopady na státní správu a ekonomiku. I dnes se v zemi stále využívají faxy, například u lékařů, a placení kartou není běžné na mnoha místech. Telefonní a internetové pokrytí je slabé, což komplikuje každodenní život. Například v podzemních garážích nebo supermarketech je problém mít mobilní signál. A Němci v pohraničí si často kupují SIM karty od českých operátorů, protože české sítě poskytují lepší pokrytí než ty německé. Během pandemie se ukázala neschopnost školství přejít na digitální výuku s úkoly na papírech v kastlíku. Navzdory investicím do digitalizace a vládním slibům se Německu nedaří držet krok s ostatními evropskými zeměmi. Informaci přinesl server E15. Odhadnout, který z kandidátů v amerických prezidentských volbách má lepší šanci na vítězství, je momentálně nemožné. Volební preference jsou téměř vyrovnané a dokonce i malý přesun příznivců může být rozhodující, byť by šlo jen o několik tisíc hlasů. Jedním z těchto přesunů je klesající podpora voličů s arabskými kořeny pro Kamalu Harrisovou, což je důsledek podpory Izraele současnou americkou vládou. Paradoxně Harrisová zároveň ztrácí podporu židovských voličů, kteří mají pocit, že Bidenova administrativa nepodporuje Izrael dostatečně. Ať už vyhraje kterýkoliv kandidát, je jasné, že americký národ se pod jeho vedením jen stěží sjednotí. Zvolení jednoho či druhého kandidáta může společnost ještě více rozdělit. Po hurikánu Helena, který před 10 dny zasáhl Floridu a státy na sever od ní a zabil 227 lidí, se na západní pobřeží Floridy řítí další hurikán, Milton. Ten by měl udeřit zítra plnou silou a pravděpodobně se stane jedním z nejničivějších hurikánů, které zasáhly Floridu za posledních 45 let. Evakuační příkazy postihují 15 milionů lidí, ale únikové cesty jsou beznadějně přetížené a u benzínových pump se tvoří nekonečné fronty. Rubikova kostka, vynalezená maďarským profesorem Erno Rubikem v roce 1974, oslavila 50. výročí. Tento nejprodávanější hlavolam světa se stále těší velké popularitě, přičemž do dnešního dne se prodalo více než 500 milionů kusů. V roce 2022 se prodalo přes 6 milionů kostek, s hodnotou přesahující 75 milionů dolarů. Ačkoliv zájem o kostku v 80. letech poklesl, její vliv přetrvává nejen v oblasti zábavy, ale i vzdělávání, kde se používá pro rozvoj logického a prostorového myšlení. To je pro dnešek z Jasných zpráv všechno. A v 8 hodin večer, tedy za chvíli, už Petr Drulák a jeho Nalevo.